Pátek 18.3. V fabrice skončil další pracovní týden a nás čeká první letošní akce s živou kapelou. V sousední obci se totiž konala josefovská slavnost. V zátorském obecním sále hrála krnovská kapela Vagon, se kterou jsme se naposledy viděli na country bále v SVČ Krnov. Tanečníci během pár chvil zabrali nepříliš velký parket a tak se hodili zkušenosti z menších tanečních prostor. Zábavu v podstatě zakončila tombola, ve které jsme vyhráli balíček s celkem různorodým obsahem. Tančilo se do 2 hodin ráno a domů jsme dorazili o 2:30. Příště se ale nejspíš dostaneme domů ještě později, neb nás čeká country bál až v Bludově, kam nás pozvali kolegové pohodáři. Uvidíme se tam!